Čín opět unesil. Potřebuji tvou pomoc. Jo, hned tam jsem. Dobrý den. Vítej, Jamesy. Jak jsem jí řekl, doktor Dobyčín opět unesil. Doktor Dobyčín je čečenský naftový magnát vlastnící veškerou světovou výrobu sáčku na odpadky. A teď díky svému monopolu vydírá svět tím, že pokud mu státy G7 nevyplatí do 3 dnů 8 miliard dolarů, zastaví veškerou výrobu a utopí svět v odpadcích. Jamesy, splň svůj úkol a znič ho. Ano, pane. Jdu na to. Dal chatě doktora Dobyčína. Hermíno, jak jsme se dohodli, tady je vašich 20 000 dolarů. Myslím si, že vaše upozornění na to, že na nás byl nasazen James Bond, zachránilo panu Dobyčínovi život, takže si ty peníze opravdu zasloužíte. Rádo se stalo. Je všechno v pořádku? Naschledanou už asi neuvidíme. Bohem! Tak co, Hermíno, jak jsi se měla? Já skvěle. A ty, James? Nestálo to za nic. Protože jsi mě zradila. Proč jsi to udělala, ty bestie? Já potřebovala jsem peníze, James. Kolik? 20. Čeho? Cože? Ne, prosím. Když mám přístupový chod od chaty doktora Dobyčína. Dobrý den, co chcete? Pošte plynu. Prosím. To je v pořádku. Dobrý, můžete jít. Děkuji. Cože?
s hůru s raptorem do Bytčíně. Jsem zvědavý na doktorovu ochranku. Kam jdeš? Ale už si s doktorem do Bytčíně v zahrádku, kuličky. Tak běž. Pan Bond, už jsem vás očekával. Posaďte se. Za svůj plán zamořit se odpadky bude špikat. Do konce svého života. Zhruba celé 2 minuty. To se ještě uvidí. Hraj. Dudlík jako Bond, James Bond. Pláža jako Hermína Froditová. Jean jako Dobytčín, doktor Dobytčín. Hrom a Matés jako Bochranka. Pan Fránek jako Kauli.